utkání se to měřit, se mi bude hodnotit Ondřej Pana. Ondro, jaký to byl zápas? Tak ze začátku možná trochu rozpačitej, ale myslím si, že jsme se do toho potom dostali a od druhé třetiny to vypadalo docela slušně, si myslím. Vy jste vlastně střelil dneska první branku sešívaného celku, tak jak ta situace vypadala z vašeho pohledu? Tak bylo to hnedka po vazování, Šagy to výborně vybojoval, hodil to na beka, ten to vystřelil a já jsem to tečoval, no, dejme tomu, se štěstím. Dneska jste se konfrontovali s prvním celkem z Čech, vlastně, jaký je rozdíl mezi hrou v Kazachstánu a hrou tady u nás? Tak ty Kazaši jsou takový hodně brusliví, hodně to dohrávají, jsou fyzičtější takový. Ty litoměřice tam mají spoustu mladých kluků. Asi v té rychlosti, no, je to takový bruslivější ten kazašský hokej. Jste odchovaný z pardubického hokeje, tak jak se vlastně zrodila ta možnost být tady na Slávy? Tak zatím je to ve fázi toho tryoutu, je tady tryout, takže zatím jsem tady v tryoutu a uvidíme, co bude dál. No. Minulou sezónu jste strávil v Kolíně na hostování, tak jaký je ten rozdíl mezi vlastně utkáními první ligy nebo šance ligy teď nově a druhé ligy? Tak určitě ve zkušenosti ty hráči, co tady hrajou, jsou zkušenější a zase ty lepší mladší hráči jdou do první ligy než do druhé, takže určitě v té kvalitě je to vidět určitě. Dneska jste na ladě spolupracoval s Martinem Šagátem. Jak vám vlastně vyhovuje tady ta spolupráce s tak zkušeným hráčem? Úplně super, já myslím, že jsme si docela sedli. Jako jenom si to pochvaluju. Děkuju moc za rozhovor, Ondro, děkuju. Máte zač, díky.